Zprávy z radnice dnes nabízí odpovědi prvního místostarosty na vaše dotazy, které spadají do jeho gesce. Týkají se zřízení majetkového výboru a zpoplatnění parkování v centru města. Tisková mluvčí doplní podrobnosti o přesunu veřejných setkání v místních částech a monitorování průběhu prací v centru města. Cituji tedy první dotaz. K čemu bude nový majetkový výbor? Bude předkládat jen svá stanoviska nebo i připravovat důležité materiály k projednání zastupitelům? Takže k čemu bude majetkový výbor? Tak jak už vyplývá ze samotného pojmu výboru, tak určitě bude předkládat stanoviska, náměty, ale může vypracovat i celistvé podkladové materiály k jednotlivým bodům nebo i k námětům, které si sám vytvoří. A od toho, k čemu vlastně je uspůsoben, dává odpověď statut. Statut byl vydán zastupitelstvem na posledním zasedání a v podstatě se zaobírá, když to zjednoduším, dispozici s majetkem. Nejedná se o majetek běžné, obecné povahy, ale o strategický majetek. Ve statutu je tento majetek vymezen tím, že se jedná o majetek, se kterým má město nějaký významný záměr. Jedná se o pozemky, zejména v průmyslovém parku, v centru města, které je přílohou majetkového statutu vymezeno. A rovněž dispozici s majetkem nad 1000 metrů čtverečních nebo popřípadě v hodnotě majetku přesahující 1 milion korun. K těmto záležitostem se majetkový výbor vyjadřuje. Vyjadřuje se na začátku toho procesu, na rozdíl od kontrolního výboru. Na tom je asi velmi vidět ten základní rozdíl mezi oběma organizacemi a orgány. Neboť majetkový výbor se vyjadřuje k zamýšleným záměrům, které město teprve chystá. Kontrolní výbor je naopak na konci celého procesu, v podstatě kontroluje už jenom, jestli se vše událo tak, jak podle interních a veřejných předpisů správních mělo být. Rád bych ještě doplnil, že co se týče širšího pohledu na majetkový výbor, vychází to ze samotného koaličního prohlášení této koalice, kdy jsme se zavázali, že nebudeme kategoricky držet ten obvyklý standardní systém koalice a opozice, ale umožníme širšímu spektru zastupitelů se k zásadním věcem vyjadřovat. Čili chceme omezit princip tzv. Vrchnostenské správy, kdy je zde výkonný orgán rada, do kterého někdo by chtěl říct, že vlastně už nikdo nemůže zasahovat. My máme naopak zájem se podílet na informacích a rozhodovat se o důležitých věcech společně s ostatními členy, nejenom koalice, ale i ostatních členů zastupitelstva. Smyslem toho je transparentní a spravedlivé rozhodování a proto jsme prosadili i tento majetkový výbor. A cituji druhý divácký dotaz. Město zpoplatní parkování v centru města i vydávání karet, aby z toho mohlo zaplatit další městské strážníky. To myslíte vážně? No, je to přesně naopak. Smyslem opatření, ke kterému jsme sáhli, to znamená zvýšení počtu strážníků, není výběr pokut. Smyslem je spravedlivá správa vlastně veškerých záležitostí, místních záležitostí veřejného pořádku. Já bych chtěl zdůraznit, že k tomuto kroku, to znamená navýšení počtu strážníků, jsme přikročili až poté, co jsme si komparovali situaci mezi okolními městy a zjistili jsme, že stav strážníků městské policie Kopřivnice je poměrně citelně poddimenzován, a to zhruba z 1/3. Já bych byl konkrétnější. Mám zde komparaci s Valašským Meziříčím, což je město, které má asi 22 tisíc obyvatel. Je to tedy plné srovnatelné město s Kopřivnicí a má 27 strážníků. Podotýkám, že Kopřivnice, to znamená město, které má zhruba taky 22 tisíc obyvatel, má pouze 22 strážníků, nikoli 27. Dalším městem je Hranice. Je to město, které má 18 tisíc obyvatel a má 28 strážníků, opět podotýkám Kopřivnice 22 tabulkových míst. Připomenu i Český Těšín, to je 24-tisícové město se srovnatelnou agendou, má 27 strážníků. No a asi nám nejbližší město můžeme porovnat Kopřivnici s Novým Jičínem. Kopřivnice, jak víme, má 22 tisíc obyvatel, zhruba Nový Jičín o 2 tisíce více. Ovšem strážníků má na rozdíl od Kopřivnice 31.
Jistě z těchto čísel je zřejmé, že my bychom přikročili ke zvýšení počtu strážníků bez ohledu na úpravu parkování. Proč? Protože je zřejmé, že občané nedostávali adekvátní služby s tímto počtem strážníků a právě proto bylo přikročeno ke zvýšení. Bylo přikročeno k tomu, abychom předešli budoucím stížnostem například právě na systém parkování z rezidentní a abonentní zóny, to znamená ulic Sokolovská, Dukelská, Kapitána Nálepky, protože se již v současné době setkáváme s poměrně nezanedbatelným množstvím stížností občanů, kteří vyžadují, aby se abonentní a rezidentní parkování dodržovalo. Protože v současné době zjišťujeme, že se nedostatečně dodržuje a i proto chceme těmto občanům, kteří, a to je pravda, si budou pravděpodobně, pokud tak rada rozhodne, nuceni za výrobní náklady, mohou si pořídit abonentní a rezidentní karty pouze v symbolické části zhruba 100 korun, tak aby tito lidé měli zabezpečenou za tuto částku i adekvátní službu. Tuto službu budou po městu oprávněně očekávat a požadovat. Takže to je další důvod. No a tím třetím důvodem navýšení počtu strážníků je to, že v současné době žijeme v neúplně ještě standardní situaci, covidové situace. Všichni věříme, že s letošním létem do značné míry nastane rozvolnění a samozřejmě se otevřou se obchody, zvýrazní se turistický ruch. Připomínám v této souvislosti, že máme veřejnoprávní smlouvu s městem Štramberk. A i v současnosti, i v minulosti jsme se setkávali s tím, že město Štramberk, dá se říct, že oprávněně požadovalo zvýšení nároku na výkon služby strážníků. A my jsme připraveni tomuto požadavku rovněž vyhovět. Takže závěrem uvádím to podstatné. My nezvyšujeme počet strážníků proto, abychom je posílali občany pokutovat, ale právě proto, že chceme zabezpečit veřejnou službu na standardní, pokud možno ještě lepší úrovni než je standard, právě proto jsme přikročili ke zvýšení počtu strážníků a i tak nedosáhneme toho počtu, kdy ostatní okolní města mají počet strážníků zhruba o 1/3 vyšší než Kopřivnice v současné době. Tradiční setkání v místních částech byla na jaře odložena. Podrobnosti nám doplní tisková mluvčí. Cílem každoročních setkání v místních částech je jednak seznámit obyvatele Lubiny, Mniší a Vlčovic s plánovanými a také již realizovanými aktivitami v těchto místních částech a jednak jim umožnit diskutovat s vedením města a pracovníky radnice o všem, co je zajímá. Obyvatelé místních částí jsou velmi aktivní a mají zájem podílet se na plánování rozvoje svých místních částí a proto bývají tato setkání velmi hojně navštěvována. Tradičně se konávají na jaře, což nám bohužel letos neumožnila protiepidemická opatření, neboť za stávající situace bychom museli omezovat počet účastníků. Jelikož chceme umožnit diskuzi všem, kdo o ní mají zájem, rozhodli jsme se tato setkání odložit až na podzim. Nyní již máme konkrétní termíny a mohu říci, že setkání se uskuteční ve dnech 18. až 20. října. Samozřejmě o tom budeme občany místních částí ještě v předstihu informovat. A nyní se dozvíme, jak probíhá monitoring centra města a jak a kde budou lidé o jednotlivých etapách informováni. Revitalizace centra města je opravdu dlouho očekávaná akce, která zajímá spoustu lidí. A samozřejmě vzhledem k tomu, že nenávratně změní vzhled našeho města, tak ji důkladně monitorujeme, nebo lépe řečeno dokumentujeme. A to jednak časozběrem, kdy máme umístěny dvě kamery, jednu na městském úřadě, druhou na kulturním domě. A tyto kamery průběžně snímají všechno, co se v centru děje. Jednak chceme připravit takové delší reportáže v kabelové televizi Kopřivnice, které se budu věnovat různým tématům, které s tou revitalizací souvisejí. Jako příklad bych uvedla, že jedna z těch reportáží bude věnována jen zelení v centru města, druhá se bude věnovat například Kopřivničce, která protéká pod centrem města, další bude zaměřena na takzvanou Lažskou bránu, tedy betonový přístřešek, který vznikne v centru jako jeho dominanta. Na závěr bychom také rádi natočili dokument o té revitalizaci, který by mohl zajímat budoucí generace. Samozřejmě, že veškeré informace o průběhu naleznou občané na webu města, kde máme zřízenou záložku Revitalizace centra města.
Následuje reklamní blok a 33. díl třetí série pořadu jak na internet. Poté několik aktualit z kultury a ze sportu a výběr archivních reportáží. Vše zmíněné uvidíte po reklamním bloku.